Ahoj a vítejte u dalšího dílu ze hry Civilizace 5 z naší kampaně za Siamskou říši. Pokud neslyšíte žádnou hudbu, není chyba u vás na přijímači, protože jak jsem natočil první tři epizody hned za sebou, tak jsem nevěděl jeden detail a to, že tak trošku hudba v téhle hře je chráněna autorskými právy. Takže abych se vyhl případným komplikacím u dalších dílů, jakože doufám, že u těch prvních tří žádné větší nenastanou, než krom toho, že mi oznámí, že prej nemůžu tato díla zpeněžit, jako bych to u nějakého videa dělal, a jako bych z nich něco měl, tak případně, že jo, kdyby tam byl jiný problém ještě větší a vlastníci práv se rozhodli prostě, že zlé, tak od tohoto dílu by to nemusel být takový problém, takže proto hudba v pozadí hrát nebude. Ale zvuky fungují pořád dál. Kde my jsme skončili naposled? No, jedna, která... Tohle bylo někde postaveno. Cezar postavil pyramidy, OK. Minule nám jsme skončili v tom, že vlastně jsme se začali společně se Švédem a nepletuli se Angličankou a Římanem připravovat na útok sem. Jo, na tady tenhle ten obrovský průser. To mi říká, že bych možná měl stáhnout jistou kavalerii. To můžu trošku ještě prozkoumat, ještě něco mi zůstává. Jasně, lučišníci, kteří nejsou v pevnosti. Já totiž jsem začal armády, co byly možné, tak jsem začal přesouvat na východ. První, druhá legie jsou v pohybu. Výborně, no, zatím toho moc jinak nemáme, že? Tady je naše jízda. Já teda více na východ. Posunu i lučišníky další ještě. Tady se dělají válečníci, OK. Kdy se staví cesta? Co vy dva tady kvíkáte jak po minutí? Tak naše lodě se posouvají taktéž. Tím se víc nemusí žíbat, tady nechceme zůstávat na území státu Ur. Hezké kolosem uprostřed vody. Takže naše lodě, otázka, budou hrát lodě, no budou. Protože byť teda náš přítelíček ze Zulu nemá, já to ještě trošku uberu. Náš přítelíček ze Zulu nemá, koukám, přístav. Protože jediný přístav, který si dobil, byl tady York. A on ho vypálil do základu. Tak přesto furt můžeme bránit té námořní invazi tím, že by nás obeplouval třeba, že? Tady nás budou chránit pevnost a Muang Salung. Případně tady Muang Salung. Tady v Si Satshanalai. Potom, až se dostaví karavance, dáme další lučišníky, kteří budou třeba. Tak vy jste dostavili železo. Takže pojďte na cukr. Ta cesta povede tady takto, jasný. A já musím už konečně začít vylepšovat i ty políčka, která nepatří vlastně, která nemají suroviny, že? Velká mešita v Jireně byla postavena v Byzantské říši, OK. No a co se náboženství týká, tak jsem říkal, že to vypadá, že my budeme katolíci, že vzhledem k tomu, jak se nám to tu rozšouplo z Lisabonu. Jo a my kupujeme vlastně díky tomu katedrály. Tak. Jste válečníci, vás můžu posunout, já vás pak vylepším na šermíře tedy. Takže to by byla poměrně škoda vás takhle nechat. A
si postavím pro jistotu ještě katapult. Kdyby náhodou došlo na to, že bychom na nějaké to městečko mohli dobývat, ale kavalerii stáhnu ještě. Protože ta je hodně vepředu. Posuňte sem, vy sem. Vás musím dolečit. První legy musím dát dokupy nějak. Takhle, nejvíce to budu odnašet Angličané a Římané. Nemám úplně v plánu své jednotky vrhat do šílených bojů o město. Na to prostě armádu nemám. Ne, aspoň teď. Počkat, jasně, Alžběta vstupuje do středověku. Anglie založila vlastní náboženství. Jsou protestanté, fajn. Nám teda koukám, se objevil špion. Máme špionaž už? Takže tebe přesuneme do našeho hlavního města, budeš hlídat před špionáží. Zatím? Takže ono nic moc jiného bys ani dělat nemohl. Vy prostě tady budete hlídat. Buenos Aires, cože to chtěli? A vy máte válečné úsilí s kým? Od Janova. Janově, kde je, prosím? Ten je tady. Škoda, že není vidět, jestli je pod něčí ochranou. Nevadí. Ty tady, prosím tě, udělej plantáž na cukr. Protože to nám zase zvedne happiness, který nám sakra hodně klesá a my ten happiness potřebujeme. Takže tohle je celkem podstatné, udělat šťastné obyvatelstvo. To samé potom tady citrusy nám zvednou happiness, takže to je nutnost. Dalšího, vy dostavíte příštím tahu tu cestu tady. Aha, Buenos Aires válčil s Portugalskem. Anglie rovnou přidala rozšířené přesvědčení. Tady dáme další cestu. No, vás teda začneme posouvat. Ovšem tady už ten postup bude hodně pomalý, to si budem. Vás posouvám na hranice a v příštím kole vás nesmím zapomenout vylepšit. Kavalerie může léčit. Tady to bude pro kavalerii ideální, tady k těchto polích bojovat, na poušti. Čili já je tady nechám hlídat. Vlastně de facto, jak jsem dostal ty lučišníky, tak tady budou lučišníci a ta kavalerie, tady je bažina, ten naprt. No, když jich kavalerie postavím tady, tak z toho kopce furt by neměli dostřelit, což nevadí. Je jedna loď, druhá loď, ta galása je bohužel pomalejší než Triréma. Já jsem si zase nezapl, krásně koukám stopky, že? Samozřejmě, že ne. Takže natačíme už pár minut bez samozřejmě hlapnutého času. Helsinky. Zajímavé, že Helsinky jsou teda ve Švédsku, ale dobře. A co vy dva řvete? Ticho. Omlouvám se, ale ti dva dneska mají ukecaný den prostě. Takhle, nepočítám, že by Zulu úplně jakoby brali v potaz neutralitu právě států. To úplně neberu, že by se mohlo stát. Takže a zatím vás nechám doléčit, protože vám chybí trošičku, ale i tak. Každé zdraví je dobré.
Zase vylepšíme na šermíře. Vystavíte ten tady plantáž, vy tu cestu, protože potřebujeme propojit ještě si Satchanalai. Bože, to jsou názvy. Náboženství prohloubeno. Byzantské říši, to mě netrápí. Co tady, tady jsem musel stavit ty lučišníky, že? Kde jsou sakra tady? A já tu kavalérii ještě si stáhnu. Ano, to má důvod. Já je můžu vylepšit. Já právě je můžu vylepšit a to asi mám i v plánu udělat. Teď jsme právě dokončili vlastně rytířství. Nám se toho zase otevře. Dáme odlévání kovu teda. Dílna kovárna OK, ale hlavně nás to posune dál. Koukám, že přes Jerevan prostě budu muset chtě nechtě proplout. Jednou. Tak ale se to prostě nezvládne na jeden zátah. Tady máme tedy kompletně odhalené. Tady to asi nezvládneme celé odhalit, ale tady to máme. Šedých míst na mapě ubývá, což je super. Zulu. No, vás to teda nechám. Důvodu vaší bezpečnosti. Jasně, co naše města mimochodem chtějí za suroviny? Bavlna, hedvábí, mramor. No, každá chce něco jiného, to je úplně super. Ty nic nemáš takového, ty taky ne. Taky nic nevidím. Hlavně se pojáme. Teodoro, co ty mi můžeš nabídnout za luxusní? Ty mi můžeš nabídnout mramor. Nelima. Aku. Co mi může nabídnout teda Gustav obchodně? Nic, co bych neměl. Marieta nemá nejmenší možnost. Ta teda tady v portu tež nic nemá. Alžběta. Barvivo a sůl. Sice mám ani jedno, ale ani jedno nepotřebuji. Se šákou nechci obchodovat. Něco může nabídnout dříma. Mramor. Tady si asi udělám dobré vztahy prostě s tou Byzancí. Melima. To trošku přeháníš, holka, ne? Ikusa se prepoda tesalotrias omilias. Mediksas. Tak to no, sorry. Dobře, tohle bylo trošku přehnané požadavky, tři suroviny za jednu. Jsem trošku cesta nedokreslovala správně, ale teď už jo. Tak, tady teda postavíme... Můžu ty kasárny už? No, mohl bych už. Naše katapulty, výborně. Koukám, barbarské ležení Gustav zničil. Dej tu plantáž. Což zvedne happiness o 4, výborně. Pak, nabízíš mi kadidlo za otevřené hranice a zlato. Nebo počkej, ne, ty chceš kadidlo za otevřené
Jo, takhle, jo, to beru. Alžběta a Šaka tímto vstupují do války, jasně. Cezar a Šaka vstupují do války. Neříkal jsem jim, ať počkají 10 tahů? To už bylo 10 tahů, mimochodem. Hej, a máme slony. Nevím, jak se na těch slonech udržíte, když takhle sedíte, ale dobře. Tady je blbé, že tu jsou ty kopce, no. Pomalý pohyb. Dobře, bereme to jako provokaci, takže jdeme do války. Tady se mi někde ztratili ti lučišníci od Zulu. Hele, poplatky beru jako provokaci. Dobře, nazdar. Které městské státy mi vyhlasují válku? Janov a Florencie, jo. Ty dva jsou na severu, takže to se nemusím úplně bát. Co mě teď naopak trápí je, kam se mi tady ztratili ti lučišníci, co tu byli. Že tu někde byli a já je nevidím. Už díješ? Prusiký? Už na to škoda. Ale vím, kdo ji uzavřel úplně. S jistotou. Ah, velkommen. Proč je obranný pakt nepřijatelný? Absolutně. Já lysnám. No. Proč to odmítáte sakra, když jsme takový kamarádi? Kdo je ještě přátelský? Jenom Švéd, nikdo jiný. No, nemůžu tě už veřejně odsoudit, jasně. Tak tu máme další válku, no. Uvidíme, kde se Zulu objeví. Nebo odkud na nás přiletí zulské šípy. Zvěrové jsou pod Drnem, co se plavili na moři a přesně proto jsem tu ty lodě posílala jí. Karavana. Zulská karavana. Trirema má level, takže zvýšíme. Nechám dál od vody, teda od pobřeží. Jasně, přiveď na svět výjimečnou. Výjimečný obchodník, je tady. To bylo taky Buenos Aires, že? My tě pošleme rovnou
Na nějakou misi obchodní, ne? Máme novou kulturu, co se, a my jsme, já jsem říkal, že pro něčeho chci jít. Já myslím, že to bylo to kupectví, že? Jo. Ale v prvé chci dodělat tady v tom to vojenství ještě ty zkušenosti, ty se hodí. Hele, našel jsem Zulu lučišníky. Dobře, mám takhle tušení, že to asi bude bolet, pokud na mě vystřelí. Rytíři z Kuala Lumpur. Co bude lepší? Zajít s tebou do nějakého toho města? Nebo tě tady nechat vystavit něco? Je otázka, ty dostavíš konečně tady cestu a potom bych ideálně chtěl vést cestu do Buenos Aires teda. Nebo do Uru. Každopádně ty městské státy kolem si chci napojit. I když vlastně tady bych ještě do té pevnosti mohl vést. Ale misionář, nechcete ho poslat ke mně? Kdo? Co? Počkat. Tady? Takže já se soustředím na jich a on mi vyplní tady. Chci jednu galášu, prosím. To byla námořní trasa, takže to musel... Sakra, to je parchant. Okay, protože se tu nemůžu pohnout. Jasně, Curych mě nebude mít úplně rád. Co se mi víc vyplatí, ta obchodní? Nebo to, že budu mít to někde o více zlata. Myslím, že lepší bude mít to více zlata, že? Jo, protože to mi dá 4 zlata navíc. A jak tak koukám, ono se mi to zrovna i hodí poměrně. Galasa bude hlídat tady. Je, cesta. Mě zajímá, co tady, ale teda tím pádem ten Zulu měl, sakra. Hádám, že pozemní obchodní cesta asi bude v tuto chvíli bezpečnější, co? Když ty, já můžu taky. Hele. On zajal ty misionáře, ale Zulu nemá žádné náboženství, tak... Jak to funguje? Můžeme teďka všechno, ale my chceme teda to vzdělání. Jasně, Bogota.
Ale dál nemá smysl plout, Zulu tam tu nepřijde. Ty popliš na sever, aha. Triréma. Takže Zulu někde má přístav, protože jinak by Trirému nemohl postavit. Akorát já to přístavní město sakra nevidím, takže ono musí být tu v mlze. Tady není na severu určitě. Katapulty asi nechám tady. Aby náhodou něco prošlo tady přes Kuala Lumpur. To jsou takové předsunuté hlídky. A ty si jdeš přímo pro to. Sisa Tačanalaj je propojený. Já to nikdy nevyslovím správně, takže mě neopravujte, jestli to říkám blbě. Koukám se o kousek od města, hej. Ale to značí, že on je s Portugalcem pořád ve válce. Co se stalo? Tady mi chybí město. Portugalské město. Nic, Bogota, já se omlouvám, ale budu muset přes tvoje území, ale tady mi chybí město. Výhoda Galas, může střílet na sakra velkou dálku. Nebo prostě na větší vzdálenost, když to ta Triréma bude muset v příštím kole připlout blíže. Tady dáme stavět co? Je to příhraniční město, takže tady by se hodila obrana nějaká. Takže hrát, protože za ten se neplatí. Pojď dolů, tady vylepšíš ty koně. Zatím teda nebudu stavět další cesty, protože peníze. Just ne, došly peníze. No spíš just nedocházejí penízky. Počkej, tady to pojedu. Asi tak, že... Jo, nějak tak. Já si zase s těma cestama začínám hrát, no. Tak katapulty rozložíme a dáme jim poplach. Zurich mě nebude mít rád, že mu zase stojím na území, ale... Zase nechci dávat moc dál, než je nutné. Tady je škoda, že to je bažina prostě a ne klasické. Rotišníci se rozhodli koukám zdrhnout. Já už vím, já už brzo vypadnu. Ještě jeden tah, mě to musíte snést. Útočím sice přes řeku, ale těch lučišníků se chci zbavit. A ta tady Réma zdrhla kamp, jo. Přidat výrobu. Ještě kole plantáž. Na to, že to jsou sloni, tak jsou pomalí, no. Není to jak kavalerie. Kavalerie by měla dva body pohybu, hádám. Vy tady zůstaňte taky hlídat.
Nemůžu po vás potom stavit nějaký, můžu nějaký div světa. Cech umělců a národní škola ne, protože ty mají všechny národy, já potřebuju tady tohleto. Když to je 20 tahů, ty jo, no. No i co pak ty míčku? Počkat, to jestli se nebyl, tak by měla být třetí. Protože zatím jinak nedostal pojmenování. Je to tak, že? No, jinak jednotky zatím pojmenování bohužel nemají. Ne. Tohle chci. Nevím, co mi to dá? No, uvidíme. No, blíž stejně nebudu moct jít. Tože města. A hele, co jsem našel. Takovou nepříjemnou lodičku, která mě tady zničila obchodní cestu. Já, najednou mám příjem 14 zlata. Raději pozemní udělám. Jak si námořní není bezpečná. Ale portugalská obchodní cesta. A vede přes moje území. Co chceš? Ty toho nabízíš sakra hodně teda, ti povím. My jsme si sotva zabojovali. Máš víc nepřátel, než asi stíháš, co? Co tady dělá byzantský dělník? Kam to bude mít smysl? Do kterého toho městského státu to bude mít smysl? Tak, spíš. To je otázka. Který z nich by mohl chtít obchod? Jerevan? Jerevan chce obchod. Ur... taky chce obchod. Kábul nechce obchod. Buenos Aires nechce obchod. Hele. Jerevan nebo Ur. Dobré vztahy máme s Jerevanem, takže získat spojence by nebylo špatné. Proč to nevezmeš po té cestě, ty vole? Takhle jednoduše. Po cestě. Sem do Muang Salung a pak ne, on to vezme přesně podél cesty, no. To je občas logika AI. Od těch bych se měl asi držet dál, že? Od tady těchto měst. A Deslony nevyužiju, no. Vy se léčíte. Tady máme švédského výjimečného generála. Jaskyně jsou zajímavě umístěné mezi horama. Ještě zajímavější umístění by bylo tady. A, Jerevan už je naším úplným spojencem. Výborně, zlatý věk, což značí, že bychom mohli urychlit produkci, ne? Jak je na tom mimochodem osobnosti vzácné?
Inženýr je na tom hodně pomalu. Obchodník je na tom dost rychlej teda. Ale raději bych teda viděl toho inženýra rychlejšího, no. Švečtí válečníci. Ale Kuala Lumpur. Sorry, ale potřebuji se to posunout. Zulský imp, jo. Kdyby náhodou měl nějaký hloupý nápad. Tady někde tím pan... No, tady byl Porto. Já mám taky tušení, že tam najdeme ruiny. Je se tak toto, že chci natočený dopředu. Protože ono se to zdá, ale ono i tady toto je. Jakým směrem jsou natočení, může hrát roli. Koukám, Tridema nám asi utekla, no. Co si od tohohle mám vzít jako? Tak jsem s Jerevanem kamarád, no a co, ty jsi tři prdele daleko od něj. Ještě alibisto, máš tu vlastní obraz. Sorry, ale zapomeň na to, Jerevan je můj kamarád. Nejsou v tvé sféře vlivu. No u tebe už určitě ne. Co máte s tím Jerevanem všichni? Já jsem k němu, já nebo Šakar jsme k němu nejblíže. Portugalci jsou od něho tři prdele daleko. A Angličani už tuplem. Moment, tam se posunuli ti zulští válečníci. No, blíže v lučišníky posouvat nebudu, to by bylo krajně nebezpečné. Tak to jsem tak akorát daleko od všech míst, odkud by nám je mohli střílet ty města. I tak mám takový pocit, že by nebylo od věci trošku mu tady zaškodit, že? Tady byl přístav Porto. Takže skončil tak, jak se očekávalo. Ale teď se zvědaví, kam mi budeš chtít utéct. Trošku můžu poškodit i tomu městskému státu, když je proti mě, že? Tenhle má Beringův kráter, to není hezký. Teďka tady, pokud se to objeví. O sakra. Lučišníci se stahujou. A já jsem našel armáru. Katapulty budete třeba. Lučišníci se stahujeme se k vodě. Tady budeme mít podporu lodě totiž. Tu zajal misionářů. Aha. Zulská armáda. Lučišníci zpátky. Piechota zpátky, sloni zpátky.
A jsem si s dovolením postavil loď. Přiznám, takovouhle sílu jsem nečekal. Ať na tebe nemůže střílet, kdyby náhodou, ale půjde ke dnu. Výborně. Nechám teda tady. Ti lučišníci to schytali těžce, no, ti se budou muset zpamatovat nějak. Jak si jsem zapomněl, jako nepočítal jsem, že na mě naběhne takováhle síla, no. A ta cesta jim to ještě usnadnila. Manila? Kde je prosím Manila? Ať vím, kterému území se mám vyhnout. Nemám vůbec tušení, kde je. Ale je to nový spojenec Zulu, tím pádem hádám. Ještě táhni na kopec, ty sem. Těsná porážka, jo. Ty pojď taky zpátky. Já misionáře nepotřebuji, takže já to klidně vrátím. Jen teď potřebuji odsud nutně vypadnout kvůli janovským střelcům. Tady je Řím, takže Zulu vážně nemá přístav, takže on si tu loď stihl postavit v Yorku? Nebo si ji tam koupil? Jo, já mám příjem najednou z čeho? Nevím, já jenom vím to, že můžu loď vrátit v pohodě. Ochrana už není tam třeba. Tak Zulu, pojď blíž, pojď s tou armádou blíž hezky. Ne, on se stáhne. Chytrej. Já nepřilezu tady blíže, já můžu maximálně tady na tom kopci, no. Postavím si cestu právě kvůli pevnosti. Já jsem říkal, že ten katapult budu potřebovat, že? Dobré, nechám popa. A vy se musíte vyléčit, protože vy jste to schytali těžce. Zulu, jako tihleti impové jsou nepříjemní, protože fakt oni prvé mají střelecký útok a pak ještě jdou na blízko. Městský stát Riga. Hello there. Sloni mají výhodu, jako vylepšení, super. Trošku se děsím, že ta jízda by mohla na ty lučišníky. Tak, to by můžu nechat tady na poplach. Slon, to je čtvrtá legie.
čtvrtá. Tohle stáhnu. Trošku tady ubereme. A i s těmi slony se stáhnu překvapivě, jako... Já jsem vás chtěl stáhnout, ne, takhle. Takže teď jsou na útok od 3 jednotek, to je super, no. Jo, naše hlavní město už je taky katolické, takže všechna naše 3 města mají náboženství. Tady je městský stáda, já se bojím, co by to mohlo být zač. Ne, není Manila, je tady na severu, aha. Nevadí. Já můžu dál zkoumat, že? Ta kavalerie mě zaskočila, že se tu vzala. Čekal jsem více pěšáků. Rozhodně tady na poušti se odehrává velká bitva. Hodně velká bitva. Že bych přišel slony? Nějak se nám zasekla animace. Každopádně tady máme... Takhle, nemůžu střílet z katapulty. To ale nevadí, ale jak bude tahle válka pokračovat, se dozvíme až příště, protože... Čas letí a už teď tohle video je dlouhé. Takže jo, já se pro dnešek s váma loučím. Doufám, že jste si video užili. No a společně se uvidíme u nějakého dalšího videa. Takže zatím... Čau.